No, doufám, že už to je nějak blízko, už mě docela bolí nohy. No, já už bych tam chtěl být, jako. Počkej, koukám se na GPSku. Podívej se, no. Protože ten můj kompas je asi nějaký zrádný. Měl by se tam být... Nějak... Asi půl kilometru. Dívej, našli jsme to. A už jsme tady, super. A vypadá to celkem útulně. No, a je zapálený oheň. Který dom chceš mít? Chceš mu třeba ten vlevo. Ok, tak já mám ten vlevo. Je to dost utolné. Tu postel. Že jsem si nevzal ten vlevo. Teda, jsem docela unavený. No já mám otevřené dveře, jo, a ještě ti to tu nějak páchne. Tady vidím nějakou zahrádku. Tady nemám něco potom, v důhle? Tu můžem potom chytat ryby. Asi, a tady jsem půjdu, já si půjdu trošku možná... Štruhla někdo nechal nějaké peníze, tak... Teda... Aspoň na nějakou tu elektřinu a tak máme, no. Strašný vedro. Je, no. Co se nadělá? Já bych udělat něco na jídlo. Já bych šel asi na nějaký lov. No tak doufám, že po cestě najdem nějaké zvíře, aby mám hlad docela. Taky doufám. Jako, tak jako nevím, jestli potřebuješ něco najít, já jsem radši sebou nabalil nějaké jídlo. No tak já najdu něco, tak zatím. Já už domů. Dobrý. Tak já jsem našel nějaký maso. Fakt? Jo. Já udělám, jestli chceš, tak přijít na večeři. A já mám taky něco ještě z toho nabaleného. Dobře. A... To zatím připravím. No tak jo. Tak já už mám to jídlo vybalené. Tak asi si tady postojíme ohničku, hele. Já už to mám naporcované a jdu to teda. Máme tu aj nějakou zahrádku, jako. Jo, já to jdu upíct. No, tak už to mám upečené. Tak super, já vyzkouším oheň. Tak já ti to tu dám. Tak no. No, díky. Já ti za to dám něco, co jsem udělal já. Dobře. Tak, na. Tak díky. Co je dobrý. Jo, chleba by se k tomu hodil, a dám se až potom. Chleba nemám, já taky, no. No mám kůže, jestli chceš. A bych si ho dal zítra třeba. Tak jo, na oběd. Na snídani si dáme třeba chleba s vajíčkama. No dobře. Už jsi spát? No, tak. Z té dlouhé cesty jsem docela unavený, odložím si věci, no. No dobře, tak já už jdu spát, tak když tak dobrou. Tak dobrou, počkej ještě, nechceš zasnout oheň nebo tak? Já už jsem ho zasl. Aha, dobrý. To tady tak dobrou, co? Se natáhnu na to postel. Tak, dobrou. Půjdu ho vzbudit. Tady jsi tam? Co? Jsi tu? Dobrý, už jsi vstal taky, já jdu k tobě. Jo, trošku, no. Tak jak jsi vyspal? A šlo to, ta postel je ale trochu tvrdá asi. Asi si vyměníme byty u domy. Tak. Tak den, no. Nebo já bych si šel prvé projít, raním ptáče, tady rozkáče. páté kolečko. Šest. Už nemůžu. Já už půjdu asi domů. Tak. Udělám zatím nějakou svačinu. A ta polívka už je asi hotová. Tak, jsou nám spotny. Počkám na něj. Takovýhle časový jsem si dal. Už jsem tady a dívej, co jsem našel, počkej. Hryby jsem našel. Hrybky. Můžeme udělat polívku, já jsem udělal polívku teda. Tak jestli chceš, tak tady máš svačinu.
Tak jo, tak počkej, já si je budu schovat do na skřínky, tak se to co já. Mohl bych si zavírat, že? No jde, tak tady máš polívku, už jsem ti dal. Jde, jo, tady. Příště jde na skřínky. Jo, to je dobrá. Je tak. Co budeme dělat? No tak mohli bychom jít někde, jakože v dálce jsem tam zahledl takový důl, tak jestli náhodou by se tam nechtěla se mnou podívat. Můžem zkusit. Tak já u sebe zamknu. No tak si sebou vezmu nějaké věci. Tak. Mám štěstí, že mi tady majitel toho předchozího domu zapomněl nějaké lepší vybavení. Tak já jsem si vzal nějaké své věci, tak bychom mohli vyrazit. Tak já taky. Tak si zamknu. A nemáš pro mě ještě nějakou čepici, jako je docela vedro, svítí slunko. Ale někde jsem tu u sebe v kapse viděl. A, už jsi mi našel. Tak tu máš. Jo, díky. Tak můžeme jít, ne? Počkej, tak jo. Tak pojď. Tak můžeme. Tak kudy to bylo? No tak nevím, myslím, že tudy, jako nevím to přesně, no, ale... Půjdu za tebou. Už to asi mohlo být. Počkej, podívám se. Je, hele, tady to je, pojď za mnou. Dobrý, tak, dobrý. Tak, tady to je. O, tady. O. Jaká pochodem tu je. No máš s sebou lopatku? O. Nemám, bohužel. No tak zkusím rukama. Jeskyně Gurgula, vstup. Je to zasypané. O. No, tak se tam zkusíme pro to. No. Zkusím odhrabat. Jo, už jsem... Tak, já to zkusím vykopat. No, jo, tam něco bude. Jo. Oh, yeah. Co tam je? No, páčka, zkusím zmačknout. No, konečně. Čekárna. Je, co je to tamhle vzadu? Automatické dveře. Vstupne dva emeraldy. To si někam jde. Máš peníze, já mám taky. No tak já to zaplatím, jako. To zaplať. Zaplatím i za tebe. Dobrý, otevřeli se dveře. To je dobrý. Fakt? Super, mají to dobře udělaný. O, uhlí osudu. Uhlí osudu? Kde? Tady, podívej. O, hustý. Co se stane, když ho vykopu? O, ne, jsme v muzeu. Jsme v muzeu. Nejstarší důlní vozík. Zajímavé. Obraz Gorgola, kdo to může být? Má tam zrovna narozeniny, nebo co to je? Asi jo, no. Důlní nástroje. Zajímavé. No, co jo. Kompáče. Vzácné rudy. O, to... Wow. Wow, diamanty, zlato, železo, uhlí. Nějaké modré? Víš, co to je? Ne, to teda nevím. Pojď dál, co tady jedno, co tak, tady jdeme. Rozsvítím. No a tady ještě není rozsvíceno. Jedna jízda, jeden emerald. Zaplatíme? Tak jo, tak se smazám. Tak já zaplatím za oba dva, tak tam hodím dva emeraldy. No já jsem hodil stopné, tak. Tak já si počkám. Tak já jedu. Tak. Jupi! Teda je to super, ti řeknu. Fakt? Teda. Je taky. Zkus se svést. Juhu! Nevím, kde jsem. Ježišmarja, co to? Proč je s ním pořád do kolečka? Zastavte mě někdo. Dobré je to, že jo? Tak počkej, to si vezmu. Tak máme zážitek. Jsou nějaké... No, tak našli jsme tady vozíky. Něco. Co tady? A co může být tady? Východ. A je to zasypané. Jeha, nějaká truhla. Dívej, zlatá cihla. Oho, ty jsi našel zlatou cihlu? Tady v téhle zase truhle. Oh, to si ramenoval na výstavku. Co myslíš? Ha? Podívej se. A jak je to dobře těžké, to je docela. Myslím si, že je to pravé. Počkej, zkusme do toho kousnout. Jo, je to pravé. Východ.
Zkusíme se tam... Prokopat, zkusíme? Teď kopej ty, jsem docela unavený už toho, jak jsem kopal tady dovnitř. Já nejde vykopat. Nejde? Tak ne. Zkusíme oba. Víš co? A radši bych se vrátil do našich domů. No a zkusíme to obkopat. Co když tam bude něco? Tady jsme našli zlatou cihlu, tak... Tak zkusíme jít bokem. Je, ty jsi zvládl, super. Počkej, tak já ti tady udělám něco tam je, něco tam je, počkej. Fakt? Není tu nic. Slepá ulice. Slepá. Dobrý. To nemůže být slepý, musí tu ještě něco být. Musí tu ještě něco být. Já bych už šel teda domů. Ok, tam jdem domů. Asi to fakt nic není. Dobrý. No ten zlatý inglo, to jsou fakt super. Venku zrovna nejlepší. A to je zima. To jsme tak dlouho asi, je. Aspoň mám tu čepici. Musíme to nějak přeběhnout. A tak... Tak jdem, pojď. Utíkej. Aspoň mikinu, ale já mám jenom čepici. Je mi docela zima. Utíkej. Už jsem doma. Tak, dám si do pece něco. Potřeba ke mně, jestli chceš. Já už jsem doma, tak něco. Když tak přeběhnu. Já bych si šel zřívnout asi. Půjdeš taky? No tak jo. Dobrý. Tak zatím. Dobrou. Tak zatím. Je mi tady docela zima. Doufám, že on má aspoň tu chatu vyhřívanou. Zavl se. Už jsi taky vzhůru? Jo, jsem vzhůru. Nemáš v chatě teplo, nebo mám, rozděláme si oheň? Já si rozdělám oheň. Celou noc jsem mrznul, i když jsem byl pod peřinou, je strašně tenká. Raz, dva, tři už to tam. Dobrý už. Mám dnes židli? Nemusíš. To ne, že? Já donesu pár dřeva. Já mám v pokoji hodně dřevo. Dobrý, tak já jsem donesu pár dřeva. Tak jo, já tam nacpu nějaké tři klacky ještě. Asi to moc nepomůže, ale... Ty máš velké polena, tady máme také klacíky. Ale teď když máme takovou zlatou cihlu, teď mě tak napadlo, že my jsme vlastně bohatí úplní. Kolik to je emerald, víte, to je nějakých... To je... 2000 emeraldů, ale... Já bych to někde dal asi do muzea. Muzea někde. Myslíš, že nám za to něco zaplatí? No to teda určitě. Slyšel jsem od kámoše. Od kámoše jsem slyšel, že on ještě s jedním našli dva zlaté kamínky a šli to dát do muzea a dostali za to 2600 emeraldů. Jež, tak co my za to asi dostaneme za takovou velkou zlatou cihlu? To dostáváme luxusní vilu a ještě čtyřikrát tolik, co oni. Přemýšlím, že taky. Je u toho ohně, ale teplo, ještě že neprší, bo to by nám to ještě ten oheň uhasilo. Jo. Ale celou noc, nebo jakože celou noc, jakože v noci hodně pršelo. Za chvilku bude půlnoc, to je zajímavé, že jsme se tak brzo probudili. Pozdě spíš. Já si jdu pro Tatranku. Tatranku jsem neměl, tak jsem tam našel nějaký dortík. Tak počkej, dáme si to tady na stůl někde, nebo... Dobře. Třeba k tobě, pojď. Tak, no jakože já tam nemám zrovna nějaké velké místo. Tak. No, tak. Jo. Docela dobrý, co? Jo. Kde? To dělal ty? Našel jsem tam někde recept, tak jsem mu udělal. Vypadá i hezky. Pár přísad jsem tam spojil. Jo, hele. Já jdu ještě k ohni na chvíli. Tak, ještě.